Vážení přátelé, příznivci nákladní železniční dopravy a Sdružení železničních nákladních dopravců Žestna.cz obzvlášť. Je léto 2023, jsme v Berouně a prší. A ten déšť nás může přenést do Špindlerova Mlýna, kde velmi často prší, při našich konferencích také, kdy se letos konala 6. Československá železniční nákladní konference našeho sdružení. Proč československá? Protože jsme tento ročník věnovali problémům nákladní železniční dopravy v Česku i na Slovensku. Přeju vám příjemný sestřih, respektive zážitek ze sestřihu naší konference a zároveň bych vás chtěl pozvat na příští ročník naší konference, která se uskuteční 30. května 2024 a bude tentokrát věnována Evropě. Sledujte náš newsletter a těšíme se na vás.